Zdravím všechny a zdravím všechny a dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska se zahrajeme Garry's Mod. Asi to budu. Tak trošku tišeji. Tišeji. To stačí? Protože budou krevety nebo mořský kody. Tak. On nemá hlátek, on počká. Fidelku? Co je? Prosím tě, slum to. Ale ty budu... Vybím se tady. Ahoj. To bolí? Nechceš ještě víc? Nechceš spadnout? Nechceš? Ty nechceš? Goodbye. To je chytrá. No ta nechcípne. Tak co? Ta nikdy nechcípne. Tu si odložíme. Adam vyvolá. Good. Už si chcípla? Goodbye. Vybral. Mám 105. S tím se rád chlubím. Ahoj. Mám pozdravit do videa. Jo, můžeš. Ahoj, Proč nestřílíš? Dejte Promiň, typku, já jsem chtěl jenom zamínit. Dejte odběr mému bráchovi, nebo vás zabijeme s bráchou, že jo? Ne. Nezabijeme, ale rád bych dal 50 aspoň odběratelů. Jednotka následuje. Takže ona není Nic, 18, ne. A jak to, že bylo smrtelné? Worgenton. Nos. Jeden musím blbnout. Koho se spawnem jména. Záchod. Já klikám tady tím. Já klikám, no. Koukejte na mojí myšku, ale. Já neklikám levou, ale já musím do hlavy. Chcípneš? Ježiš, já jsem se ještě nebral svoje zbraně Half-Life, ne, nechci. Ale vezmu se. To je elektrický. On nechcípne, když má... A co druhý? Jimmy is a businessman. Business nekončí. Businessman je nesmrtelný, že jo? Kamo, co to je? Řekněme, až bude tuhej. Jdu do něj? A furt nic? On je nesmrtelný. A krva, on se asi počůral, že jo? Už chcípnul. A teď se počůral. Ne, nepočural. Aha, já jsem si... Jak to, že tato pistole zabírá?
pistoli mega dobrá na něj. Na biznismena. Kamu? Duálky si vezmu. Ono to je dobře promyšlení. Nespawnuju se tady. Hej, spomni mi nějakého toho týpka. Hej, můžu něco zkusit? Ne. Proč ne? Co? Jo, to on tam je ten týpek blbej. Jaký? Kdo tam je? Je tam nějaká 45? Ouch. Holy moly. Holy moly. Počkej. Pojď, vypál ty hromado. Vypal ty hromado šrotu. Prostě vymkni. Hej, kámo. Pěkná řada. Hej, kámo. U nich se ty nehejbou. Brín. Hello, Brian. Ty co skáčou jsou Hello, Briani. Že jo? Tamhle ten. Ten je Hello, Brian. Hej, co dole po tobě střílelo? Aha. Co chceš? Chceš chcít? Mám tě tady nechat? Ne, nech ho, Chceš žít? nech mi ho. Já taky chci něco mu udělat. Ne, já... Hodím ty tady C4. Goodbye. Goodbye. He, To udělá. chcípne. Počkej. Jak to, že skáčou některý? Že... Vidíte? A mám i ceného blbečka. A potom mi to půjčíš? Ty si tam můžeš... Obyčejný vytvářet. Tak počkej, počkej, tady si dáme jednu zbraň, je to od Hive. Jmenuje se Slam a to je dobrá. Že to soustředí. Když do ní střelím, najdu si zbraň. Vidíš to čerpí bahání? Chcípni? Bouchni. Můžeš chcípnout. Můžeš Já se asi musím vzít AVP. Nic? Aha. Aha. Hej, půjč mi to. Vyměníme se na chvíli. AVP. A střelíme do AVP. Nic? Nic. Aha. To je. Jdeme do slabý. Nic? Hej, můžu? Můžu?
Já jsem... No, trošku jsem to přespawnoval. Ty jsi kliknul jenom jednou. Jo, jednou a takovýhle lag. Že ani FPS mi to neukazuje. Trošku se to seklo, kámo. Hele, seklo se to. Kámo. Jo, už se to... To bylo Wow, shit. Jo, prostě Vouš. Hele, že by to tady chtělo vyčistit, já si myslím, že jo. Já. A. Ahoj, Tak lidi. dobrý, tak už je to tady vyčištěno. Vůbec jsem neudělal novou hru. Ne, vůbec. Ne, furt mám 100 FPS. Počkat, já s tím vlastně můžu. Měl jedno FPS, kámo. Jsi neměl 100 FPS, ty jsi měl jedno. Proč lžeš divákům do videa? Udělali jsme novou hru. Ne, neudělali. Kecal. Ne, nekecám. Jo, kecá. Je. Ježiši. To je pěkný. Prostě ne. Jsem už na konci mapy. Ne, to... No, trošku se přesuneme. Trošku se přesuneme. My jdeme ve Ferrari Chiron. Ne. To bylo. What the fuck? Co to bylo? Hele, jdem to zkusit ještě. Lidičky, jdem to zkusit ještě. To bylo. Tahle ta poza je nejlepší. Já lítám! Ty držíš co? Já držím jenom tohleto. Koukejte, lidi, koukejte na tento buk. Ty metode. Spadlo nám to, lidičky. Jo, takže se nebojte. Jenom nám to spadlo. Nesek se mi kom. Nemáme telefon vůbec. Že ne celý. Ne, to je jedno. Jo, máme telefon. To pěkně zmizlo. To buk je nejlepší, kámo. Jo, dokonce je lehkej. Jo, prostě se stáhněte. Garry's moda. A taky máte helikoptéru zdarma. To nevím, jak se mi stalo. Já vím asi jak. A skákáním to určitě není. Zkusíme to. Jsme rychlejší, když skáčeme, ne? Nejlepší cestování v Garry's modu. Ježišmarja. Zapomeňte. Ne, já tě nezapomenu. Počkej, pojď za Na mnou. tyhle ty věci. Pojď za mnou. Au. Jsi trošku zlobivá, ale nevadí, stejně si to užiju naplno. Protože
Fakt easy. Hej, kámo, myslíš si, že tím někoho zajedeme, že... Oh. Oh. Můžem ti nápad, že jo? Oh yeah, jak Candy k Phineasovi a Ferbovi k poslednímu dny. Kámo, já jsem ti dal nápad. Hej, kámo, líbil se ti můj nápad? Jo, A jdeme toho spolu. objekty NPC postavy. Hele, počkej, tak já zajedu. Kámo, my jsme Trošku jsem minul. My jsme trochu schopní. Oh. Že jo? Vidí? Oh. My jsme je zajeli. Ne? Ne. Nezajeli. Ne? Zkusíme je zajet. Ty jsou Dám na vás auta. Chcete? Goodbye. You are died. Goodbye. Father Girl. Vůbec jsme je nezabili. Ne. My jsme je zajeli. Jo, zajeli jsme je. Já jsem je zajel. Jo. Ty jsi zajel sebe. Jo. Já jsem se zajel. Já jsem se vyboural. Au. My děláme hovadiny v hře. Maximálně tak. Dlouho myslím, že jsem... A ty jsi mě zabil skoro. Ty si užíváš o. Kam jede to auto? Jestli ti zabije. Cože? To nejlepší dopravní prostředek. Zkusíme něco jiného, zkusíme jenom matraci. Tak No. no. Matraci. To nevím. Tak matrace. Ne. Matrace žádné. Matrace je ne. Zkusíme je najít stůl. Poličky. Poličku. No. Chvíli to bylo. Jo, poličky taky. Tak ne. Poličky taky. Goodbye, poličky. Poličky Matrace jdou ještě pryč. a poličky chvíli. Co třeba dál? Tohle. Tohleto? To je Jo. co? Dobré. Jo, no jo. To je taky. To je docela dobrý. To je... My lítám, no. My jsme lítali. Jsme se dostali normálně na konec. Zkusíme se někdy dostat. No, nejlepší je stůl. Jo, ale tohle, Jo, tak počkat. tohle je taky dobrý, že jo? Tohle taky funguje. Tohle ta věc taky funguje. Já to nestihnu. Jo, funguje to. Já potřebuji telefon. Co? Aha. Tak my musíme končit, tak nashledanou a dejte prosím odběr, jo.